Tak Peťo, co na to říkáš? Super, tak já už jsem tady byl, když to bylo ve stádiu hrubé stavby, tak už jsem to tak trošku čekal, že to bude perfektní a nesklamalo mě to. Čest starostovi a tak Veličanům, jestli to tak můžu říct, jako taky Veličan. Těšíš se, až budeš hrát na novém, tady na pódiu? No, určitě. Kvalita, je to opravdu velký posun pro celou obec a pro celý region, že tady máme teďka takový kulturní stánek a myslím si, že to bude opravdu centrum na Horňácku kultury. No, tady je, Peťo, tady je problém nalákat diváku, takže máš nějaký tip, jak bychom dostali Veličanů na kulturu? Já nevím, já jsem v tom docela skeptický, i s Martinem Hrbáčem, s kterým hraju přes 20 roků, jsme měli minimum vystoupení ve velké, když nepočítám horňácké slavnosti, takže já v tomto jsem docela skeptický, ale tak máme tady novou šéfku kulturáku, tak ona určitě má nějaké nápady a já jí věřím, že má i lepší nápady než já a že sem ty lidi dotáhne. Děkuji Petrovi Pavlincovi, řediteli základní umělecké školy ve Velké Nevličku. Děkuji.